Za námi se návštěvníci zoo ve Dvoře Králové právě vydávají na dobrodružnou jízdu večerního safari. Tady nám vyšli napravo přímorožci arabští. Ti byli ve volné přírodě úplně vyhubeni, žili na Sinajském poloostrově. Zoologická zahrada Phoenix Arizony se rozhodla, že tyto přímorožce zachrání. Všechny, co zbyli v zoologických zahradách, tak je svezli. Namnožili je v 80. letech, je vysadili zpátky v jejich domovině v Ománu. Teď jich tam žije asi 900 kusů. A taky ještě rozeslali po zoologických zahradách. My už je chováme taky hodně dlouho a pravidelně rozmnožujeme. Čápy marabu. To jsou čápy, kteří se živí drobnými obratlovci a hmyzem, dokáží se živit na mršinách. Dokonce se dokáží živit i na latrinách v blízkosti černošských osad. Tam pak vykukuje ještě hlava jeřába královského, ten tak s rutou korunkou peří na hlavě. Samce svádějí souboje zakleknutí na předních nohách, proto se jim říká bojovní antilopy, rohy mají teda samci, samice. A antilopa koňská dostala jméno podle té mohutné hřívy na krku, která je podobná koňské hřívě. U těch vodušek je výrazný pohlavní rozdíl mezi samcem a samicemi v dospělosti. Nejen v tom, že samcům narostou rohy, ale i ve zbarvení. Tato voduška má prodlouženou srst na lících a není moc častým chovancem v zoologických zahradách. Výstřežkem jsou adaxi nubijští. Mají široký plochý kopítka, které jim zabraní boření do písku. Zase jsou bíle zbarveni, což jim usnadňuje pobyt v té poušti. Osel somálský má černé proužky na nohách. Původní divoká forma velblouda jednohrbýho už neexistuje. Přežije 20% ztrátu vody z těla, pro člověka už je smrtelná 12% ztráta vody z těla. Ovce kamerunský, to jsou ty strakatý, tady ty hnědý, hnědobíle strakatý. Ovce kamerunský je nejstarší domestikovaný plemeno ovcí. A když teda za tou antilopou vyrazí, tak plný rychlosti dosáhne během 5 vteřin běhu. Za tou antilopou se pak dokáže řídit rychlostí až 31 metrů za vteřinu. Tady v té části je pánská skupina antilop koňských, tamhle jsou nahoře u toho plotu. Pelikány, kadeřaví, taky šedivý. Pelikáni, tyto druhy mají teda silně pneumatizovanou kostru a velký plicní vaky, to znamená, že mají krutý kosti a nedokážou se pro ryby potápět, pouze plují po té vodní hladině. Mezi nimi je samec antilopy koňský, ten nám jsem přešel z jiného výběru, ten od té pánské skupiny. Jinak antilopy losí, to jsou druhý největší antilopy z Afriky. Rohy mají samci i samice šroubovitě zatočený. Na hrdle mají kožní halok, na kterým je tuhá štětka chlupů. To je právě ta voduška, která žije v bažinách Okavanga. Funguje to jako otisky prstů u lidí. Nafotí se do karty z levý a pravý strany a nedá se to zaměnit, takže každá je originál. Masové si tohohle skotu nesmírně cení. Ty batu si jdou teďka před náma přes silnici. Bojovníci Masajů nabodávají krční žlukrát, krv mísí s mlíkem a tímhle nápojem se živí bojovníci Masajů. Když je bojovníkovi 30 let, tak přechází mezi pastevce těchto krav. Tady jsou telata. Ovšem krávy ráno vyhání na pastu většinou děti a mají různé plechovky a kanistry a stoupnou si za krávu a čekají, až močí. Odchytávají moč od těch krav. Masajské ženy v moči padou oděv po živě, tak to dezinfekci. Sušeným trusem Masaje topí a z másta dělají pomádu na vlasy. Dokonce v primitivní kmeny krávy směňují za ženy. Jedna mladá procvětá žena má cenu až 10 kráv. Když antilopa koňská mládě porodí a jde se na pás, tak to mládě zalehne a instinktivně strne, brání se tak útokům dravců. Ty mláďata antilopy koňské jsou strašně ušatý, protože mají ještě kraťonký růžky.
tohle jsou mladí samci, to je mladý samec antilopy losní a tam pak stojí mládě vodušky jelenovitý. Ty zebry Grévyho dostane jméno, to běží zrovna hřebec podle francouzského prezidenta, který tuto zebru dostal darem od habsburského císaře. Jelenovitý patří mezi velký druhý vodušek, třeba toho, když s nimi stráví půl dne na pavilonu, načichne tak, že ho na obědě poznáte po slepu. Tady jsou v tom lese nad náma přímo, teda to zastavte. Zebra Hartmannovy dostala jméno podle průvodkyně svého objevitele. Tady je býk dominantní, býci dorůstají do hmotnosti až 900 kg. Tvoří asi 100 hlavá stáda, buvoli kaferští, pohybují se v houku, protože jsou to stepní buvoli. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám výprava s africkými kopytníky líbila. Zase někdy nashledanou a přeji vám příjemnou cestu do vašich domovů. Od poloviny srpna do konce září mají návštěvníci večerního safari, které se jezdí v pátek, vždy zajímavou možnost setkat se s hvězdáři z hvězdárny Úpice, kteří jim tady ukáží zvířata i na obloze.